televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus, produkce Martin Kot a Marcela Bártová, dialogy Anna Fialková, režie Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Soukromého sektoru obdržela vláda urgentní zprávu. Ředitel tureckého svazu podnikatelů Arzuhan Duan Yalcin řekl, že svět obchodu je velmi znepokojen a všichni musí brát krizi vážně. Ředitel průmyslové... Mluvil jsem se Šinanem. S Derbentem? Mhm. Stopli další stavbu v Egyptě. A taky začali propouštět. Ovlivní to každého, nás se to taky dotkne. Onure, co ti je? Situace je špatná, hodně. Ale nejenom pro nás, pro celý svět. Ale překonáme to, my se z toho dostaneme. Jak můžeš být tak klidný, nerozumím tomu, Kereme. Projekt v Bosně nevyšel, polský projekt musíme zastavit. Co bude s Ruskem, nevíme, hroutí se nám projekty a ty mi říkáš, že to překonáme. Jak to překonáme, jak? To nevím. Nevím. Ale když budeš skeptický, nepodaří se to. Musíš tomu sám věřit. Je to moje i tvoje firma. Rozumíš? Musíš se teď sebrat. Přišel pan Haluk, pane. Ať jde dál. Pojďte, prosím. Dobrý den. Vítejte. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte, prosím. Zdravím. Nespálila jste se? Počkejte. Pozor, pozor, pořežete se. Nechte mě. Jako by vám na mě záleželo. Vy si myslíte, že vás nenávidím. Mýlíte se. Proč jste sem přišla? Myslím, že na kafe ne. Řekněte, co chcete. Přišla jsem vám říct, že už mezi vámi nebudu stát. Pokud mého syna milujete, pokud on miluje vás, víte, jaká je ta pravá láska? Pravá láska je jako zimní květ v létě. Pokud se láska zrodí v nevhodný čas, je to ta pravá. Jenom ta je skutečná. Proč mi tohle říkáte? S Burakem jste se do sebe zamilovali v pravý čas. Ale jste jeden pro druhého nevhodní, drahá. Je mezi vámi propast. Jednoduše, ten váš květ lásky zimu nepřežije.
ale možná, že nemám pravdu. Je-li vaše láska ta pravá, tak vás nemůže nikdo rozdělit. Vaše láska porazí vše. Rozumíte mi? Moc pěkně jste to řekla, paní. Vážně. Letní květ, zimní květ, květ lásky. Vážně pěkný. Ale já se ve škole neučila Shakespeara jako vy. Vím jen jedno. Buraka miluju. A on zas mě. Věřím vám. Uschnula rychle. Žádná láska nepotrvá na věky. Dokažte, že jste pro Buraka ta pravá. Řekněte si, navzdory propasti mezi námi Buraka miluji. I když z toho později budu nešťastná, budu ho stále milovat. Pokud jste schopná si to říct, pak je to pravá láska. Neříkám stavu v Polsku úplně zastavit. Jen nějaký čas nebudeme platit zaměstnancům. Ne, pane Haluku, to není možné. Máme snad jinou možnost? Tuhle zakázku jsme dostali od ministerstva průmyslu. Jak vysvětlíme propouštění tolika lidí? Když pozastavíme Polsko, ovlivní to i burzu. Vždyť akcie i tak klesají. Buraku, můžeš to vypnout? Jasně, moment, jo. Haluka jsem nepřesvědčil, jste na řadě. Neprohraju. Neprohraju s vámi. Neprohraju. Neprohraju. Najdeme jinou investiční banku. Momentálně je to ale nemožné. Banky se starají o vlastní problémy. Nemáme ale jinou možnost. Na pár dní zastavíme stavbu, tím získáme čas. Dobře. Dobře. Máš pravdu. Tak co dál? Nurhayat? Ano, prosím. Můžete mi zamluvit letenku do Varšavy? Dobře, pane. Zítra se vrátím. Děláme správnou věc. Věř mi. Máme tak strašně úkolů. Ahoj, holky. Dobrý večer. Jak bylo ve škole? Tak jako vždycky. Mami! Mami! Dcerušky moje, dcerušky.
Co jsi takovej bez nálady? Stalo se něco? Řekni mi o tom, tak zajímá prosím. Mě to. Děkuji vám. Ale vy už jde. Jedna dobrý z mých nejlepších dílek. Ještě neviděl. Jsi to jak se to vezme, Vlasku, jo. Tak pojďme na pokoj, ne? Není ještě brzy, zlato? Jen vstávej, dělej, pojď. Otevřete! Nesrin, je tady policie, co tu dělají? Rychle! Všichni rychle dolů! Co to je? Co je? Sprepa. Co se děje? Pojďte. Počkej, nezačínej. Provozujete tady prostituci, Mady. Ale jděte, pánové, to bude asi nedorozumění. Máme povolení, prohledáme to tu. Nedovolte, aby vám někdo utekl. Teď je tamhle. Jděte tam dolů. A vy dva se mnou, rychle, rychle! Sednout. Tohle je policie. Našli nás. Co je? Rychle, pohyb! Prohledejte horní pokoje. Teď je tam, já se podívám na tyhle. Tak půjdeme, otče. Pojďme, vezmi pohyb, ho. Rychle, rychle. Já nic neprovedla. Jdeme. Pane, moment, pane. Pojďte. Co to má znamenat? Tak dámy, pohyb. Co to děláte? No to snad ne. Nechte mě bejt. Nestěžujte se. Mám doma děti. Ani ti moc nejde, vy? Já nic jsem neprovedla. Končí. No měžný, nebo co? Jasně. Už ať si dole. Volala mi kamarádka, tak jsem tady, ale... Pane policisto, podívejte, byla jsem 8krát vdaná. Já vím, jasně. Tak pojďte, jdeme. Ty další jsou mé vnučky, 8krát jsem se vdala. Jsou to mé, věřte mi, proč to točíte? Nechte mě, no tak nechte mě. Netočte mě, jděte. Přestaňte. Přestaňte. Je to nedorozumění, bože můj. Netočte mě. Nastupte si. Kam jedeme? Tak fofra. Kam je vezete? Kam je vezete, co to má být? Dobře, nezdržuj. Co si to dovolujete? Můžeme jít i my, mami? Vy se ale musíte vyspat. Ty budeš u Benu, viď? Já se vrátím. Liliputko, nebuďte dlouho vzhůru. Neboj se. Tak jděte, dobrou noc. Dobrou noc. Tak, teď rovnou nahoru. Nejdřív se umyjeme a pak šup spát, šup. Chytíte? Líbí se ti? Děkuju. Chceš rozplakat těhotnou ženu? To je úžasné. Hele, tohle udělal Kerem, vidíš to? Opravdu už jenom 9 dnů? Ano, moc se těším. Bude z tebe úžasná máma. Thank you.
Ano, Firdevs? Pane Onure, dobrý večer. Co pak je? Říkal jste mi, že až Šeherezáda odejde, mám zavolat. Ano. No, a paní Šeherezáda odešla. Řekla, že jde k paní Benu, ale nevím, jestli šla. Určitě jde k ní, Firdevs. Kerem vycestoval na jeden den do Polska. Šla tam, aby teď nebyla Benu sama. Aha. Děti už spí? Ano, pane, už spínkají. Fajn. Vezmi její počítač, zavolej si taxi a přivez mi ho. To nemůžu, protože počítač Šeherezádě nedávno ukradli, pane. Co? Zaparkovala na nehlídaném parkovišti a ukradli jí vše cenné, co měla v kufru. Nebydlí tam. Řekla jsem mu, ať se odstěhuje. Kerem ti nic neříkal? A měl by? Co já vím, něco asi jo. Jsi moc zvědavá, co o tobě Onur řekl Keremovi. Proč bych byla zvědavá? Šeherezádo, aspoň mě nelži. Dobře vím, jak jsi hrdá. Onur to nechápe, ale já ano. Jak hrdá, Benu? Přede mnou to neskryješ. Myslíš, že nevím, jak se trápíš? No tak, řekni to. Řekni, že tě zajímá, co Onur dělá a co s ním je. No tak, řekni. Dělej. Dobře, zblázním se, jsi spokojená. Jo, jsem spokojená. Tak vidíš. Jasně, že mě to zajímá. Kde bydlí? Našel jsi dům? Ubytoval se v rezidenci. Ale kde? Tak kde? V Altinboise. V Altinboise? To je daleko. A? Co a? Například, co dělá po večerech? Chodí do klubu? Benu. Děláte blbosti, Šeherezádo. Oba dva. Ale ty víc. Dělej. Zavolej mu. Nemůžu, Benu, to nejde. Onur udělal všechno, co mohl. Bojí se ti zavolat, tak mu zavolej ty. Ne. Proč? Nemůžu. Ale proč? Prostě nemůžu. Já to nechápu. Vážně nechápu, proč jsi tak zatraceně hrdá. Vysvětli mi to. Nemůžu, Benu, jasný. Nemůžu. Dejte pokoj se Švýcarskem. To už dávno není v módě. Ale nepovídej. Jasně. V Uruguayi je lyžařský středisko. Postavili tam nejdražší hotel na světě. A co? Byl jsi už v ledovém hotelu? Ve kterým? Ve Finsku? Mm-hmm. Ve Finsku? Tam je taky? No jasně. Ale za noc tam necháš $2000. Co? Strašný prachy. No jo. Ty jsi toho teda viděl, co? Je to tam super. Nebaví tě to s nima? Tolik peněz pohromadě jsem ani neviděla. Teda předtím, než jsem se vdala. Taky jsem z jiného světa. Máš hlad? Vážně? Jo, jednou jsem tam byl. Než jsem se oženil, tak jsem... Měla jsem, ale přišla mě chuť. Ani si nevšiml, že jsem tu s ním. Ale on cítí, že jsi tu s ním, Sezen. Díky, seš milý. Teď nám všem prosím udělej takovej koktejl, že z toho padnem na zadek, jo? Co je? Já jdu domů. Sezen? Kam jdeš?
Sezen. Jdi mi z cesty. Sezen, kam jdeš? Stůj. Jdu domů, neslyšel jsi? Ale Sezen, vždyť jsme sotva přišli. No tak, pojď tam. Uhni mi z cesty, nerozumíš tomu? Sezen, co jsem proved? Řekl jsem něco blbýho? Podíval se na nějakou holku, nebo... Co jsi proved? Ano. Nic jinýho, než to, že jsi na mě zapomněl. Co to má být? Když jsi s kámošem a zapomínáš na mě, to se najednou Sezen někam ztratí. Ani nevíš, že jsi mě vzal do baru. Ha, to má pan Burak důležité povinnosti. Ha, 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 smát se. Ona debata s těma idiotama je důležitější. Snowboard v Uruguayi, Švýcarsko a nevím co. Já nikdy v životě nesnowboardovala, Buraku. Ve Finsku jsem nebyla. Proto tohle vůbec neznám. Sezen, jestli zase začneš s tím, že jsme z jiných světů, tak mě naštveš. Opravdu? Ano. Tak si popovídejme o něčem jiným. Například, jak dlouho už nevíme nic o tátovi, ha? Možná, že umřel. Já se můžu zbláznit, ale tebe zajímá jen rozhovor s těma tvýma snobama. Borčin vyrostla, mami. A jak? Starali jste se o ní? Ano. I Umut vyrostl. Ano. I on vyrostl. Moje berušky. Ještě nespíte? Ne. Užíváme si, že jsme zase spolu. Přeju vám dobrou noc. Tak dej holkám pusu. Pojď. Dobrou, Alike, malé. Dobrou. Pokud by to rozvodové řízení probíhalo trochu jinak, byl by Ali Kemal s tou hnusnou a zlou vyděračkou dávno rozvedený. Radujme se z toho, co máme, pane Burhane. Teď Fizun se dostala z vězení rychleji, než jsme doufali. Děkujme aspoň za to. Vždyť já to vím. Kdybychom se tak aspoň zbavili té zmije. Pane Burhane. Dobře, dobře. Spěte už a odpočiňte si. Ano? Jdem na to? Kolik je hodin? Jo, už je po půlnoci. Tak to vyndej. Dobře. Ale musím to udělat přesně jako ty. Dobře. Už jen 8 dní. To letí. Kereme, už přijeď. Když nejsi u mě, je mi moc smutno. Vydrž to. Zítra se uvidíme. Dobře. Miluju tě. Já tebe víc.
Tak vítej, Fizun. Dík, Šeherezádo. Snad už nás nic podobného nečeká. Snad ne. Doufám. Káne, neobejmeš strejdu. Už je to všechno za tebe. Ty jsi můj strejda? Jasně, jestli chceš. No, jedi. No jo, pojď ke mně, hopla. Snídaně je na stole. Prosím. Pojďte. Liliputko, sedíš u mě. Dobře. Tak pojď. Proč nepřišel Onur, Šeherezádo? Mohl přijít, popovídali bychom si. Tady. Táta je v Americe, jel tam na služebku. Opravdu? Tak dobře. Prosím? Jsi doma? Ano, a ty jsi kde? No, Sezen, já dneska budu s kamarády. S kamarády? Ano, v Bejkoze je motocross. Tak fajn, bav se. Motocross. Zase s těma blbýma kámošema. Proč si položila telefon, ha? Ostudo. Moc vtipný. Ne. Dej si, dej. Otevři pusu. Bramborové a sírové. Koupil jsem to až v Bešiktašu. Jak jsi mi uvěřila? Hned jsi smyslela, že jsem pryč. To jsi mě tu fakt neslyšela. Odpustila jsi mi? Chytím tě, pojď sem. Mě nechytíš. Neutíkej. Nechytíš, nechytíš. Uteču ti. Mě nechytíš. Já tě chytím, opravdu. Neutíkej. S Onurem se rozvádíme. Co? Ty mi nevěříš. Ale... To víš, že tě... Proč, dcerko? A už tě mám. Nejde to už vydržet. Ty mě nikdy nechytíš. To skoupil? Mhm, pro tebe. Jsou hezký, viď? Stejně zvadnou. Ať zvadnou. Koupím nový. Nebrečíš, protože zvadnou, že ne? Byla by to hloupost. Vážně půjdeš na ten motocross? Ale ne, to jsem řekl jen tak. Musím zavést auto do servisu. Nechceš jít se mnou? Fajn. Uvidíme se pak. No, to je dobrý. Dej si. Jdeš dneska do firmy? Aspoň jednu sobotu chci být doma. A ty? Taky jsem doma. Fajn, tak něco vymyslíme. Zvoní ti mobil. Edo. Co to děláš, Melek? Promiň, zvonil. Prosím? Haló? Haló? Vy jste paní Eda? A vy jste kdo? Mě neznáte. Tak řekněte, kdo jste? Chci paní Edu. Já jsem Eda, a vy jste kdo? Tak mluvte. Osčana jste schodila vy. Kdo jste? Jméno? Hádali jste se. A pak jste ho schodila. A co chcete? Kereme, Od včerejška vůbec nekope. Jak to? Nehýbe se, předtím pořád kopal. Zavoláme doktorce. Myslíš, že máme? Samozřejmě. Neměla jsem ti to říkat. Zbytečně děláš paniku. Haló? Paní doktorko?
Dobrý den. Ano. Já bych chtěla ohlásit zmizení. Jméno? Jsem jich Ostřener. Příbuzný? Otec. Jaký je? Popiš toho. Věk, výška, váha? Je mu 60, má bílé vlasy, asi 180 cm. Takového jsme našli. Cože? Jak našli? Našlo se tělo. Byl už mrtvý. Podívejte se, jestli je to on. Tu máš. Káne? Haló? Ano, já. Cože? Však zase bude dobře. Nebuď smutná. Není ti zima, Šeherezádo, půjdeme dovnitř. Dobře. Zlato, co ti je? Alikem, ale co se stalo? Ahu. Co? Ona dělá prostitutku. Co? Ještě včera byl tak neklidný. Kopal, i když jsem spala. Je to normální? Moment, podívám se. Nebude to problém, že ne? Za 7 dní stejně rodím. Doufám, že to nezmění datum porodu. Jsem připravená na pondělí. Co se děje? Co je? Stalo se něco. Co je, paní doktorko? Není slyšet tlukot srdíčka. Ne. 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 Srdíčko mu nebije. Ne. Ne. Kereme. Kereme. To ne. To ne. To ne. To ne. To ne. To ne. Ne, to ne. Ne. Ne.